Dnes máme poslední den natáčení. To byl pořádný punk teda. Protože natáčení se zvířetem prostě je vždycky komplikované, ale já myslím, že nám to s Gumpem šlo, tak doufám, že to tady doťukneme a že on si potom užije ten svůj odpočinek. Je to velký krok do té dvojky, kde vlastně ten obsah byl nějakým způsobem nejen pokračování toho, co jsme už jednou uvařili, jak se říká, ale aby to vlastně mělo nějakou další hodnotu. A to si myslím a to chci zaklepat, že právě ta dvojka má. Čekám nějakou takovou velkou pohádku, která bude aj pre dospělých, aj pre mladých lidí. A samozřejmě, že se už nevím dočkat, kým se na to můžem pozrieť. Myslím si, že bude určitě jiná ta dvojka, protože oproti jedničce ta dvojka bude asi trošku vtipnější, ale možná taky ještě o chlup dojemnější, takže myslím, že to bude intenzivnější. V té dvojce je mnohem větší prostor k takový té lásce a vtipným věcem, který mezi člověkem a zvířetem vznikají. Takže bude, myslím si, že podstatně vtipnější.